Je nůžna 12 jako zbraň. Hahaha, já se tomu směju, je to fakt. Když to máš v ruce, musí myslet dost, to tě chci vidět. Debile, jednou bodneš, čas nevratíš nazpět, pak je to, že nemusíš utět. A pak uvidíš, že... A nebo můžeš a druhý je cvak. Naliknout do baráku, naliknout s kriminálkou a už nevíš, co je pak. Usneš v ruce celé, řekneš, když seš hovnej. To není prezident, je to kuchař, vole. Dostaneš diplom za nejlepšího auta. Kusce byla udělá to tolik hoven, tak to rychle naprav, až si můžeš lítat polen. Jestli tě mě dojdeš, se ptáš se mě, kde to máš, tak mě prohledáš a nic nepoznáš. Ha, já ho stejně mám. Já ho stejně mám. Přesně. A prej je nůžna 12 jako zbraň. Já se tomu směju, říkám haha. A co ty děláš? Můžu naběhnout, já jsem připravený vždycky. Zbytka si nůž a dodám tě jako břízky. O tom uvidíš, co je. Zjistíš, že naliju ven a budu oslavovat tvůj konec. Ha, káš se kartička nabitá, jak má pokladnička. Ha, dáš si v rap a hned je to na YouTube jako a hned je to všude, i tvůj kartík. Ale i tak přesto mám u sebe nůž a nemůžeš nic. Druhý den svat a nemůžeš nic. A brečem. Rozdám tenhle beat, uvidíš, co můžeš zažít. Ha, potom tě vylovím a probudím, uvidíš, jak se mám. Nebudu být a pak mě uvidíš, jak jsem pryč. Tak si koupím gun. Koupím si gun. Pau. Že to máš je fakt. Takže ti dám a nauč se komunikace. Díky všem, co podporují mou